Pojďte sem. Pojďte dál. No a ty běž od ní. Já jsem dělal pro koločko. Pojď Petře, pojď. Dej mu. Dobrá. Dobrá, pojď. A pojď. Gudy, musíš rychlej. Dej mu vole bomby a pojď. Furt. Ale Romane, pojď. Dělej furt. Co jsem ti řekl, dělej? Dej mu páku. Páku. Ať se posere. Pojď. Dej mu jí. Dej mu. Udělej klofana. Malýho, nasranýho. To přines.